Takže čau, já jsem Krištof a já vás vítám u tohoto nového videa. Dneska jsem tady s Davem a s Eliškou. Před pár dny jsme všichni tři uskutečnili čtyřdenní výlet do Moravskoslezského kraje, do Jeseníku a na Praděc. Tak a co jsme tam vůbec dělali? Plnili jsme keškovou sérii, která se jmenuje Nesplněný sen. Takhle nějak ta trasa vypadala. A jestli chcete vědět, jak celý náš výlet probíhal a jestli jsme to vlastně vůbec přežili, tak pokračujte ve sledování tohoto videa až do konce. Jdeme na to! Právě máme na výjezd do Bily, kde si nakoupíme a jdeme na to. Mám se dobře. Máš se dobře? Mám se úplně skvěle. Máš se dobře, Eli? Momentálně chci umřít. Bolí mě záda a to teprve jsem ušlo tak 2 kiláky. Máme namířeno už na Ježník. S káma vycházíme naší sérii 100 keší. Tada! Naše první. Zdravím Krysovi spolužáky. Eliška právě našla 5. kešku, takže pokud se podíváme do našeho seznamu, tak vidíte, že už máme 5 fajvek, geniální. Got it. Jsme právě teď za 11. keškou, na videu v pozadí a odhání kloše, protože je tu opravdu strašně moc, jako neuvěřitelné množství. Kámo, já absolutně nevím, kam mám jít. Pažino. Jsme kousek od Krasova, máme 14 kešek. Máju. Mám Právě máme před sebou 20. kešku, což znamená, že jsme přesně v jedné pětině celé naší cesty, což je úplně úžasné podle mě. Máme půl paté, jsme ve vesnici Krasov a našli jsme kešku. Tak přátelé, tohleto, tady ta krásná krabička je 20. keška této série, byla tady. Tamhle někde dole pod tady tím kopcem, který jsem vylezl, je Eliška s Davidem. Ale mámy a to je hlavní. Takže my jsme se už ubytovali, máme to ideální, protože tady je vodárna a tady máme stan, takže je úplně ideální. Ta vodárna je fajn právě z toho důvodu, že tady nahoře je hromosvod, takže přesně takhle byste to měli dělat taky, když hlásí déšť. S tadyma jsme přišli a tam taky ráno pokračujeme. Takže právě se nacházíme ve stanu, je asi 10 večer a jdeme spát. Dobrou noc! Dobrou. Takže lidičky, právě teď asi zhruba 7 ráno, my jsme vyspaní, bylo to docela fajn, máme akorát kompletně celý mokrý stan, takže to bude ještě docela prdel, protože mě máme spát ještě druhou noc, ale nevadí, to se fitne, vždycky se to fitne. Dámy a pánové, David Kubeš právě vstal, tohleto je jeho, tohleto je naše, kde je Kubeš? Samozřejmě ještě ve stanu. Tak, právě teď jsme vyšli. Počkejte lidi, já potřebuji být hezky. Ideální. Už jsi krásný. Já jsem prošel škaredej, protože mám prostě čepici. I když je léto a mě to nezajímá, mě je dobře v čepici. A ano, budu mít brýle a ne, nezajímá mě, že nesvítí slunko. Takže máme se skvěle a pokračujeme. Máme asfalt, doslova ležím na cestě. A tenhle ten kopec, i když by se dal sejít přesně takhle, tak my půjdeme takhle. Přátelé, právě tady jsem nalezl kešku, tady na tom kopci, ze kterého teď musím slézt a jít sám za něma. Přátelé, právě jsme dorazili do vesnice Karlovice, jak zde nad náma můžete vidět. Jdeme si na chálečku a za chvilku budeme u 50. kešky, což znamená co? Budeme v polovině. Jo. Přátelé, tohle
je naše 50. keška. Který je 739 metrů nad mořem. Děcka, já bych vám chtěl něco ukázat. Já mám okurku. Takže pro dnešek hotovo. Tož děcka, tam spíme. Děcka, tam spát nemůžem, bo tady touhletou čárou začíná HKO Jeskyníky. Máme stan, ale my jsme to kempli tady. Křišťov má problémy s hygienou, ale v opačném slova smyslu je až moc hygienický. Ono to bývá vtipné až do té fáze, než si tady pán začne drhnout okurek vlhčeným ubrouskem, aby ho mohl máš jíst. Máš s tím problém? Tak přátelé, už je večer, za chvíli bude 10 hodin, půjdeme spát. Právě jsme vylezli z našeho ubytovacího placeu, na kterém jsme dneska byli a pokračujeme. Takže náš stav je takový, jsme na Anenském vrchu, jsme ve výšce 840 metrů nad mořem. Za mnou je krásný kostelík. Teďka půjdeme z kopečka, z velkého kopečka a pak půjdeme do velkého kopečka a tam je konec. Tam je praděd, takže tam ještě dojdem. Tak přátelé, tohle je naše 80. krabička, zbývá nám ještě 20% naší cesty. Eliška je právě tam a my jdeme logovat. Právě teď jsme před 88. keškou, za chvíli nás čeká brutální kopec nahoru až do 97. a pak už jenom do Karlovy stránky a jsme v našem cíli pro dnešní den. A najednou takový menší kopec. Vylezl jsem první kopeček, nezvládám. Nejhorší na tom všem je to, že to nekončí. Kde stojíme? Tady. Jsme na nejvyšším místě tohoté trasy, což je 945 metrů nad mořem, takže budeme klesat až do zítřka, než budeme napravit. Je to ona. Tak a momentálně vstupujeme do Karlovy stránky.
vítejte u nás doma. Račte dále. Takže zde, hned jako první místnost, máme samozřejmě koupelnu, která je velice důležitá. Zde jsem se sprchoval, u toho zde David sral, takže naprosto v pořádku. Velký okno, když David sere, je potřeba velký okno, takže to je naše koupelna a myslím, že můžeme jít dále. Pojďte, nebojte se, tady máme stůl, zde máme dvě postele, na jedné se válí vorvaň. Vorvaní pokoj je totiž zde. Pojďte za mnou. Zde má vorvaň pokoj, tady má odkládací plochu a tady spí. Tak a zde se nachází společná kuchyň. Tohleto je naše polička, protože je tam samý alkohol. Viděli jste všechno, můžete vypadnout. Daleko to sám. Pijte magnéziu, nepolezou na vás klíšťata. Pijte Frisco, vyléčí vám depresi. Na polívku. Tož děcka, jdem na ten praděd, ne? Jsme zhruba ve čtvrtině kopce. Za chvilku budeme na první kešce a budeme dělat dneska 4 labky a 2 normální kešky a 1 k host kešku. Tak přátelé, my už jsme v Olomouci, odlovili jsme si labky, které tady na nádraží jsou a za chvíli už pojedeme domů. Tak co, líbilo se vám to? Pokud jo, samozřejmě můžete plesknout like na toto video a pojďme si to celé shrnout. Trasa měla původně měřit 45 km, nakonec ale měřila 72,5 km, což je o 27,5 km víc. Dohromady jsme našli 120 keší, 104 byly klasické keše, 15 labek a jedna virtuální keška s touto fotkou. Na praděd jsme šli 3 hodiny a 24 minut. Bylo to celkem 80 pater a celkem asi 9 km. Takže k číselným statistikám by to bylo úplně všechno. Pojďme si naši túru ale celou zhodnotit. Takže já bych túru zhrnul jako dlouhou, vyčerpávající, zábavnou, obohacující a především kouzelnou. A za mě byl celý výlet vzrušující, krásný, sklidňující, náročný a taky upocený. Já si myslím, že výlet byl dobrodružný, záživný, relaxační, bláznivý a především úspěšný. Takže my vám děkujeme za zhlédnutí celého videa. Pokud se vám líbilo, určitě můžete plesknout like, můžete nám taky napsat něco do komentářů, dejte mi samozřejmě odběr. V kartě naleznete proklik na můj kanál, taky na další videa, takže pokud jste tu nový, určitě se podívejte i na něco jiného. A pokud jste to samozřejmě ještě z našich videí nepoznali, tak choďte ven na kešky, je to blahodárné. Tak čau!